Malou díru v hlavě mám, ale jsem tady v návorám. Ty jsi sama, já jsem sám. A zrovna umírám. Jak jsme na to? Jsem mrtvej. Pietrio. Já jsem mrtvej. Takový full auto si ještě nikdy neviděl, čamrno. Okay. Jsi to schytal? Ale... Mám ho! Máš to tady na zemi. Fakt? Já to vůbec nevidím. No. Ale taky ne, zase mi to propadlo, tak on stará vždycky propadne. No tak budeš mít oprzeniny na prdeli, jo? Zdravím všichni, já jsem Elfi a vítám vás u 11. partu z mojí gameplay série na Escape from Tarkov, kde si dáme luxusní solo a půjdeme na úkol s názvem Golden Swag. My se musím vydat do dron, spronačatej zlatý labar a pak ho ještě stečnou v jedné kabince. Když bych to zvládnul, tak se vydáme na Woody, kde musím osát dodávku kempu a přežít, tak jsem zvědav, jak to dopadne. Do našeho prvního raidu si bereme Chris Vectora 9mm, AP rounds, pak to máme samozřejmě jak jinak než Luger CCI. Jsem rady jak svině, tak jdem na to. Pome. Mám připravený granáty, víš co, kdyby šlo jako do tvýho. Jsme tu v 5 ráno, takže za hoďku svítá, jo. Nemáme moc času, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Byl bych rád, jsme to svoukli v jednom luxusním rýdu. Ne, žádný kruzajmy, nebo co. Dobré. Vyšlo, pojď. Tak jo. Teď ten úkol mě napadnul jak jinak než jenom v noci udělat, tak snad se to vyplatí, tyjo, na ten první pokus. Co? Tak jo, je dobrý. Dobře, začalo úplně nejlíp, víš co. Co? Ale... Já jsem chtěl jít v noci, že to bude safe. Nech mě si píchnout aspoň ten propitel, no, děkuji. Ještě ten home splint. No někdo tam řve vevnitř, no. Nemám časy. Kaž to. Hele, ruka. Jede bomby. No. Tu? Přestaň! Tak já si myslím, jako, že na úvod by to stačilo, víš co. No, tady to tam z toho. Dobré. Bereme si P90. Luxusní má L1 91, jo, vůbec nevím, co se tam stalo, bro, víš co, nebudem se o tom bavit, jakože se to vůbec nestalo, jo. Já jsem si řekl, že bude úplně skvělý nápad jít v noci na ty dormy, tam určitě nikdo nebude, za mě hráč, jo, já jsem si taky myslel, že to je skaf, byl to prostě týpek, jo, s AP20, okamžitě mi naložil do palice, jo, mi tam vyrostla další boule, úplně neskutečný borec, jo, já nemám baťoch na motor, dobré, já se tady radši ani nebudu rozlížet, co je tady pěknýho, i když tady se to jako otevře, víš co? A jo, co to je za poklady, to je ono, co tam je, BCP, Femeja, otevřem si červenou, když už jsme teda tady, vracečky, jo, to jsou malý věci, už jsme na to zvyklí, víš co, jo, takže P90 z nějaký L191, to jsou nějaký black tip, jo, náboje, a jede bomby. Se malinko tady zdržíme, doufám, že tam nebude nic pro batoh, abych rád jako víš co, když už jsem si pořídil document case, víš co, tak by to bylo dobrý jako pro... Co? A to jsou fauly. Ještě někdo tam? Já tomu nevěřím, už ne, vole. Co to je za bordel tady? Ale co? No tak to jsem nečekal rozhodně vůbec, ani trochu. On tam stál jak prostě, co? Tak jo. Dobré, tak jsem rád, že tam stál takhle, no. 19 level, OK, dobré. No, co teď s tím? Hele, on má backpack. Ty vole, tak ten je možný, podívej se. Ty vole, no tak to je jasné. No, slyšel jsem flash? To byl flash. Jo, někdo zuřivej. Asi jeho kámoš už jde navštívit, víš co. Jo. Dívám se ještě rychle, co měl za náboje. Musíme být připravený.
pipí, okej. Do kapes mu hrabat nebudu. Ještě podívám, co je tady. Zajímavé věci, pěkně. To se ještě podívám tady do trezoru. Když už jsme tady teda, otevřel nám to. No to je ono, pojď. No ty vole, no výborně, všechno tam. Bylo, že by se nám dařilo. Ne! Kde? Už ne, vole. To co je za skavy? Ty vole. To se dělá tady nechávat takhle ve vzduchu tu brokovnici, tak jo? Ale to jsou nějaký úplně to oné, honky. Dobře. A co ten flash, to doufám hodili ty skavové, ne? Asi jo. Co je tady to? Co je za hromádku? Ty vole, měl větší backpack, tak to je jasný, asi průj pro ten motor normálně. Ty vole. Ono tam jakože běžet hned, stejně není úplně dobrý nápad, co já jsem slyšel od plno lidí. No, tak je lepší jít prostě do těch domů z později, víš co, nehrnout se tam hned na začátku. No, víš co, to teď zkusím poslechnout ty rady, víš co. No, tak uvidíme, jak to vyjde teď. Prostě si trošku počkáme, no, pojďme pomalinku, vyberem to tady. Najdem armor repair kit konečně, víš co. Jakože jsem žádný ještě nenašel, že by to bylo úplně super. Připál zkusí náboje a pak se tam vrhnem na to. Hej, ale dej mi luty, ne, dobytku. Tady někdo stepuje. Tady někdo běží. Tady někdo proběh, ty vole. A, ah, onom cuka. Co si děláš, prděl, to jsou fakt skavové, jo. Vole, oni jsou nějaký drsný, ne? Počkej, tamten o mě neví. Nebo ví, ale... Počkej, oni jsou takhle oba dva schovaný, jo. Hej, tady jsem. A do ruky to neplatí. Tady. Výborná práce. Jasné. Všechno ti věřím, to je ono. Hej mi, ty vole, poklady. Ty vole, to je hustý, ale my se fakt někam dostaneme dneska, jo. Tak už jsme do dorms, mám připáskováno, něco okolo stovky nábojů cca, tak se na to zvědavej. Dvojí pokus, pojď mi. Tak nahoru, dobrý, odemykej toho, dělej. Pojď, výborně. Nazdar, čau Bobby, jde mumy, ahoj, zavřem, jakože se to nestalo. Tady. Teď by to chtělo. Zkusíme to jinou cestou. Kolem praporu hodinek, že bychom to vzali jakoby tamtou. Já nevím, ty vole. Zkusíme jít tudy. Mně se moc nelíbí jít úplně stejnou cestou. Jo, já jsem tam slyšel hodně zuřivou střelbou za sebou. Jo, a nechci jako víš co. Nechci chcípnout, jak jsme na tom zvestou vůbec. No, tak ta je dobrá, to je v pohodě. Ale chtělo by si to udělat trochu těžší, že? To je jasné, a půjdeme tudy, jo? Já jsem fakt zvědavý, kam to vyeskaluje. To ví, že jo? Pak sangatov, vole, pojďme! Pojď sem! Potřebuju action, děkuju. No kolpak, ty vole, no, byly začátky. No jakoby já už bych tuhle misi označil za velký úspěch, takže něco jako great success, jo. Výborná práce. To tam prdnu, jo. A teď jsem zvědavý, jestli to ještě přežijem, protože jsme se tady spavli, že jo. Máme 10.11. Jsem zvědavý. 24 minut zbývá, skavhráči tady budou klusat, to jsem zvědavý. Ani nemám už to, náboje, ty vole. Jsem si měl si to akáčko od toho týpka, já vím prostě, ale je to smutný příběh, no. Jak to tak vypadá, týpci ani nechtěli stežky. A co teď?
Jodí ty zásobníky zice médiu, ty vole. Ho tady nechci nechat. To je za 50 tisíc, motor, ty vole. Kaj, ty vole, P90 návod. Počkej, zásobník hodíme sem, takhle vyhodíme ten filtr. Takhle, vezmu si toho médiu. Já ho chci. To je další růd do sbírky, to je ono, vole. Mrtvola. Co se stalo? Dej mi čuchnout. Podle toho, jak leží, tak ho někdo popnul tady někam nějak v odsaď, víš co, úplně strašně chladnokrvný zabiják. Už tady asi nikdo nebude. Doufám. Tak jo. Jsme skoro doma. Žádný kontakt. Ty vole, tady další krev. Ty vole, tady někdo někoho zmasil úplně brutálně. To je hráč, ty vole, nevybraný. Tam je další. Co je? To je týpek s P90-kou. Ty vole, on má zásobníky, že jo? No pojď mi. Ne, to mi... Jo, on jí našel. Jasný. Tak já si můžu vzít ten jeho, ne? Jak to funguje? Můžu tohle dát do dokument casey a tohle? Ne? Dobře, tak já tohle vypiju a vezmu si ten labar. Jo. Tak jo, to by byl dobrý deal. Ty vole. Já se zkusím podívat tomu druhému borci. Ale podle toho, jak leží. A je nevybraný, to je nějaký divný, ne? Ty vole! Ne! Ne! Ty vole, to je nepříčetnost! Pohoda. Asi úplně nejlepší, co by bylo, to tady prostě nechat a jít domů, vole. No, proč? Proč tady... Ne, toho skava musíme dát, ty vole. Ještě jsem se nikdy takhle nebal skava. To není možný, pojď. Tak. Healujem, jakože nic, víš co, no. Ale kde je ten vrahoun? Nějaký podezřelý, ne? Dobrý, máme dva skavy. Co? Tam je další, jo. To mi nedělej. Někde vykřoví, nebo? Tak kdo zabil ty hráče? Podívej, ten tady rozplácí jak květák, ty vole. Jej, to je on. Ty vole, on je lepší ten. Kdo je zabil? To mi nedělej. Arkady Animator? A tady z toho? Tohle zabil asi Skav podle toho jména? Já nevím. Tak jo. Tak asi jo, no, tak to děkuju, no. Trojkovej rig, vyplatí se to, kdybych vyhodil jako něco z tohohle, aby jsme měli tohle, asi ne, ne. Jako tady mám tři předměty po čtyřech políčkách, to tady nic takového není. Já to tady nechám, normálně jdu do prdele. A vzdát borci. No, tohle byl velmi zajímavý raid, hodně by mě zajímalo, kdo zabil ty hráče tady. OK. Tohleto podle toho, jak měl ty ruce, tak si myslím, že se teprve loudil a byl to Skav hráč, jo. Nejsem si úplně jistý, co se tady děje v tom raidu. Jo, ty vole, má ještě větší batoh, no pojď mi. Ty vole, no tak to mě něco normálně napadlo. Ty vole. Počkej, to musíme nějak to. Já bych tam chtěl strašně tu P90-ku. Jakože vůbec nemám tušení, co se stalo, prostě se mi to vyplo, jo, prostě error a bohužel tohle už se mi stalo po třetí a koukal jsem na Google, víš co, jo, nějaký informace a máš prý ověřit integrity files, jo? No, tak jsem to udělal a spadlo mi to hned v druhém raidu, ty vole, zase, jo? Je to smutný příběh, který doufám jako, že se tam vrátím, jo? Helikopter, helikopter! Parakoper, parakoper! Jako, aby ti to spadlo 2 metry před exitem, jo? A ještě tady čekat 3 minuty.
Jako dobrý, no, ta nervozita tam je, nebudu lhát. No, já bych to fakt rád přežil, jo, jako zažili jsme tam nevídaný věci, nechci, aby to skončilo takhle, no, tak se načtí už, ne, no, tak nedělej labuť, ty vole, pojď mi, ne, pojď už. Ty vole, já jsem zpátky. Já jsem to přežil. Jsme furt v rejdu, co mi je? Dobrý, v pohodě. Tak, tady jsem skončil, že jo, jo. Pecka, tak. Hele, mám poslední 10 minut do rejdu. Co teď uděláme, hele, ještě na to mám čas. Uděláme tohle? Díky, brzně. To víš, že jo, to je můj poklad. Už si myslel, že mě sejme, ty vole. Nebo mi vzal tu P90-ku. Pojď sem! To je moje, vole. Proto jsem si sem přišel. Děkuju. A teď rychle, hodně rychle domů. Já jsem vás původně chtěl překvapit, jo, jakože se najednou objevím s tou P90-kou, jo, a nečekal jsem toho s kavráčem, ale mě pojebkal, ale dali jsme mu, víš co proto, dobré? Krásnej raid. Zítra už může vítr rvát peří z našich mrtvol a naše střeva můžou být na maděru. A naše kosti můžou chroupat steklý kuli. Ale to nevadí. Tak když to nevadí, pecka, dobrý briefing. Díky, šefe. Tak jo, to je X5000, M80, Woody, jde mu šát tu dodávku. Zkusíme jeden pokus, na to bude mít. Jo, to není nějak extra dlouhý, měli jsme hodně dlouhý raid. Tak to jdeme zakončit ještě jednou peckou, víš co? Já úplně nejsem úplně zvyklý, víš, že se mi něco takového povede, tak jsem prostě z toho úplně načatej, víš co? Jo? Máme tady luxusní PT26, jo? Malinkou poupravenou, s 20 raným zásobníkem Green Tracer Rounds, jo? A jde bomby. Tak dodávku, kterou musíme ošát, kdyby to náhodou někdo neznal, tak musí vzít vzorek krve, jo? Který je na dodávce. Hned za tím medcampem, jo, každý tomu říká jinak. Já se podívám, že tady vlevo stejně nikdo není. Jdu z kavhaus vzadu, dobrý, protože to je čisté, víš co. Hele! Ty vole, on hnul hlavou! Kde seš? Počkej, já to chci. Ale vidím ho, už je tamhle. Přijde před náma, počkej. Ty vole, neblbni. Ty vole, kam šel, ježišmarja, to byl takovej mis, ty vole. Já jsem byl úplně načatý z toho, jak jsem ho viděl, už jsem ho strašně chtěl odkrouhnout. On dobře hnul hlavou, už co, no? Dobře to dodžnu. Na to čistě. No ale podle toho briefingu budou naše kosti na maděry, jo, takže... už co, ale no to určitě nebylo na nás, no, to není možný. Já jsem toho borce prostě ztratil, mě to tak strašně, ty vole, s***e, to není možný. Co? Tak tam je, vole. To je nějaký zuřivec, ne, ty vole. Co se tam děje? To ani, to je za kempem, ne, rovnou. Jak to vypadá? Já vím, že máme hned vlevo úkol, ale víš jak, nemusí to být 5-minutový raid. Teda co? Ale tady ještě nikdo nebyl. Tak, já si myslím, že kemp je čistý, jo. Samozřejmě, protože jak vidím looty tady, tak to nikdo nesezbíral, tím pádem tady nikdo není přece, ne, to dává smysl. No. Takhle to poberem a jdeme pryč. Takhle, takovou. To je ono, jen to sypej. To je ještě tady spread, to je jasné. Nějaký ten Vita Juice. Hot Rod, to je jasné, dobré poklady. Ještě to chtělo AP rounds nějaký. Nemáme, jo, dneska. O, zavřeno, nevadí. To máme dobrého tady, Gas Analyzer. OK. Ej, před náma byla nějaká zuřivá střelba, ale to se netýkalo tohoto kempu. To bylo tak, já nevím, cca 150 metrů odsaď, jak typnul. Tam se určitě taky půjdem podívat. A já to tady asi nebudu vybírat celý, ještě se podívám na jeden jediný flek, který znám na Ledex. Ještě se podívám, ale ještě tady doprava.
OK, děkujeme. Tak, ale to tady nezdržujem. Tady nikdo není teda, Ledex tady nevidím. Jediný spawn, který znám, je tady, že tady může ležet. Tady nikdo nahoře. A do prděle. Služivý! Dobrý. Já už jsem se lak, že to byl hráč, ty vole. Ono, tu? A pryč a dělej, já jsem dneska strašně křivej. To víš, že jo, to víš, že jo, počkej, já tě ale chci. Počkej, nehybej se. Ty! Tak, dodávka ošahaná, výborně. Ale on poměrně ten zuřivej skav, rychle pryč. No jak jsme dnešním partem zjistili, tak jakoby boltky pro mě asi úplně nebudou. To nebude úplně moje silná stránka, jo. Proč se tam koukám, když bych se stejně netrefil, vole, jo. Ne, to není možný, co jsem to tady předved. Rychle dopláskovat a hezky to napravit. Já jsem, dobrý, už jsem selek. Já tohle taky vnobijem. To si mohl vzít i do té pistolky, ty vole. Nečekal, že spotřebuju tolik nábojů. No i když oni jsou to tečka, no. Aprox 15, jo, tak jo. Neleží tady třeba někdo v křovisku. Haló? Ne, jo. No. Mi tady stalo právě, že tady jednou někdo ležel, no. A on měl komplice, víš co, jako kámoše, víš co, parťáka, úplně nahned. Best friends forever. Já jsem k němu přišel, on si asi myslel, že to je on, jo, takže se neotočil. Byla nádherná palice, ty vole. No a on mě pak našel. A dostal mě. Krásný příběh, ne? Úplně luxus. Tě otázka je, jak naložíme se zbytkem raidu, protože s tím právě, že tady teď musím přežít. Jak to ošáš, tak si umřeš, tak to musíš dělat znova. Což je můj asi už sedmý pokus, no. Co? Ale tady někdo je. Co to je? Zkusíme to flashnout. Okay, držet si distance, to je jasné. A tamhle je! Aaaa! Oni jsou dva! A do hlavy přímo, ty vole! Hasta la vista, baby. Ty vole, oni jsou tři? Ne! Tak zdá se, že kosti byly na Marděru z naší strany, víš co? Co se dá dělat? No prostě tři, jo, vole. Nevadí, nevadí, aspoň jsme sebou vzali jednoho. Dopadně dáme si bonusový raid, když ty vůdy nevyšly. To jest Factory, jo, kde mám zabít ještě 4 týpky v kanclech. Jo, tak snad se tam dostaneme. Máme Altina, Korunda, P90 a do toho luxusní R37F nějaký, jo. A to? Ty ve, ty ani nedomluvíš, a už ti tady běhají. Tak už se tady brodím asi 3 minutky, jo, sem tam nahoru, dolů. Tady prostě vůbec nikdo není. No, tak to je ten bonusový raid, jo, to je on, podívej. Dobrý, ne. Trezor už jsem vybral. Furt se střílí někde vzadu, já ho potřebuji tady, on sem prostě nepřijde, víš co. No. A když tady máš úkol, tak je to tady intenze jako prase, vole. Co se dá dělat? No každopádně já jdu teda domů. Já vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentář, pokud se budete koučit, zvažte. A další části, zatím čus, borci.